Tak já vás zdravím u tutoriálu pro Sony Vegas. Ukážeme si konečně nějaký intro, nebo jestli se to dá nazvat, v Sony Vegasu. Ten tutoriál je hlavně kvůli tomu, že byl na požádání, protože ten efekt, který jsem v tom ukázkovém videu viděl, jsem kdysi použil, takže v celku nebyl problém tohle vytvořit a tak jsem to rovnou spojil s nějakým interem, s výrobou nějakého intra. Takže ukážeme si, co bude tou dnešní náplní tady toho tutoriálu. Jo, takže tohle byl požadavek. Já se omlouvám, že tady není úplně přesně to, co bylo, ale my si to všechno ukážeme, protože já vám to teďka nemůžu ani ukázat v tom Vegasu, protože jsem tutoriál už předtím dělal, ale trošku jsem se tam zasek, takže jsem to musel dělat znovu a už to tady teďka nemám ve Vegasu udělaný. Ukážeme si tam teda změnu i barvy toho textu zároveň. A tady mám ještě jednu ukázku, jak se to dá zkombinovat ještě s různýma věcma, které tam v Vegasu jsou. Jo, takže tady to pozadí, výměna vlastně toho pozadí, o kterou můžete použít buď z Vegasu, nebo si tam můžete doplnit takhle nějakou texturu jako pozadí, plus tady takovýhle jakýsi blesk. Tak. Takže, jak to všechno udělat? Stačí nám k tomu vyloženě jenom čistě věci z Vegasu. Takže, vytvoříme si novou videostopu a v ní i taky text. Takže, insert xmedia, napište si tam, co chcete jako první text. Nějak si pozměňte velikost podle sebe. Tak, já se tady podívám, dám si tam nějaký trošku jinačí text. Jak to vypadá. Tak, třeba tenhle. Tak, mám tady text. První, co musíme udělat, je určitě, že si to dáme do 3Dčka, aby jsme s tím mohli hýbat trošku v prostoru, opticky. Upozorňuji, že Vegas není žádný 3D program, on to prakticky není ani After Effects, ale jednu věc, kterou si tady hodně lidí plete, je, že tady nazývá něco kamerou. Kamera tady absolutně v žádném případě není. Vy vždycky, když něco přibližujete, nebo respektive myslíte si, že to je kamera, tak to není kamera, je to jenom, dá se říct, přiblížení, ne jako kdyby takový přiblížení, ale spíš zvětšení vždycky té vrstvy. Takže tím pádem se může vám stávat, že to samozřejmě ztratí i na kvalitě. Je to právě úplně něco jiného kamera. Kamera vám to právě že nerozmaže, když to přiblížení, jo. Takže, ale je tady prostě možnost pracovat ve 3Dčku. Ještě teďka předem ukážu, jak vypadá nástroj Track Motion před použitím toho 3Dčka. Vidíte úplně takhle obyčejně, jeden takový náhled. Když to teďka změníme do 3Dčka, celou tu vrstvu, tady dáme 3D Source Alpha, jinak upozorňuji, kdo pracuje ve verzích Movie Studio Platinum, tak vím tady tyhle ty některý módy můžou chybět, to je daleko levnější a daleko osekanější verze Vegasu Pro, spousta věcí tam chybí, ať už efekty, tyhle ty módy, různá podpora nějakých formátů, výstupů a podobně. Takže abyste se nedivili, kdo tyhle verze máte, že vám tady něco z toho chybí. Tak a teď se podíváme, jak vypadá ten Track Motion po té změně toho 3Dčka. Vidíte, že nám tady přibyly trošku náhledy, jako třeba v 3D programu. Kdo sledujete tutoriály na 3DS Max, tak vám tohle něco připomíná. Máme tady prostě zkrátka několik pohledů na tu vrstvu. To vůbec teďka není důležitý, nám prostě bude stačit jenom hýbat starý s osou Y s orientací. Takže najdeme si na začátek tady pomocí tohohle. Jinak pozor na to, jsme v Track Motion. Track Motion platí pro celou délku té vrstvy. Takže ne, že to uděláme klasicky, jak třeba v Punkropu, tam to platí jenom pro délku toho
daného eventu, toho, dejme tomu klipu, tam to vždycky přesuneme na konec, jo, tady na to pozor, tady to přesuneme, jenom vidíte kousíček, takže na konec. Ale zůstaneme teďka na začátku, takže, a tady na začátku, jak už je vytvořený vždycky ten klíčový snímek, tak si tady u epsilonu dáme hodnotu 40, u orientace, teď najedeme právě zhruba na konec toho textu, když to trefíte přesně, a dejte si tam minus 40. Tím teďka vytvoříme takovejhle úplně jednoduchý 3D vzhled, takovouhle rotaci toho textu po ose Y. Tak, teď tu celou vrstvu zduplikujeme, takže klikneme na ní pravým, dáme duplicate track. A tady musíme na ten duplikát aplikovat pár efektů, a to je efekt glow. Takže glow efekt, tady dáme zhruba nějakých něco kolem 80 a intenzitu 1200, něco tak zhruba tak. Teď potřebujeme novou vrstvu, takže novou video vrstvu si vytvoříme a dáme na ní efekt, ne efekt, ale jednu tady z těchto věcí, kterou najdete tady pod Media Generators, a vidíte, že tady máte spoustu takových věcí, to už určitě znáte, a my potřebujeme tady to Noise Texture a tady tu Standard Noise. Takže si to přesuneme do té prázdní videovrstvy, kterou jsme si vytvořili. Zatím teďka nic nebude měnit a přeměníme tady zase mod ne na 3D, ale na Dodge, což se nám jako kdyby vyplnilo jako kdyby do toho, do té oblasti toho textu plus tý záře, jo, kterou jsme tam dali pomocí toho glow. Ono se teďka nic neděje v celku, ale když to teďka konečně naanimujeme, takže dáme tady animate u toho na začátek, tam je nula, když tam nemusí být přesně nula, ono to je jedno, tím prostě, když tímhle pohnete, tak naanimujete ten pohyb. Najdeme na konec, tady dáme plnou hodnotu, křížek pryč. Vidíte, že se nám to teďka mění, ale my jsme zapomněli jednu věc, nebo já jsem to zapomněl. Tady v tom druhém textu, kde jsme dávali ten glow, tak samozřejmě si tam dáme nějakou barvu té záře. Tak já zkusím modrou. Tak, třeba takhle. Teď vidíte vlastně, že ona nám ta záře jako kdyby takhle problikává právě pomocí tady tyhle ty textury pohybové, jo. Doufám, že to je vidět, možná moc ne, ale ono, když si to vyzkoušíte, tak to uvidíte na svých počítačích. Tak, no a my teďka potřebujeme vytvořit ten efekt, který nám to všecko jako kdyby zdeformuje, jak to bylo v té ukázce, a přemění se nám to v druhý text. A zároveň třeba i ten druhý text bude mít jinou barvu. Takže my potřebujeme teď další videostopu. Upozorňuji, že teďka budu, dá se říct, pracovat na základě toho, že tady bude všude černý pozadí, nebo je tady žádná textura. Možná, když si potom na to vzpomenu, tak vysvětlím proč. Protože celkově teďka v rychlosti, když já tady chci aplikovat na vlastně do téhle videostopy jeden efekt, který právě bude platit pro všechny tyhle vrstvy. Protože celkově tady budu mít těch základních vrstev 5, to znamená jednu tuhletu texturu a 4 písma, jo, 4 vlastně vrstvy s textama. To znamená, já bych musel všecko jednak aplikovat jak blbec, nebo duplikovat ten efekt na každou z těch vrstev. Když to dám tady na tu jednu a dám to na vrch, tak se mi to všecko prolne do všech. Jo, a bude mi to vlastně prakticky deformovat jenom tady tohle vlastně, co je vidět, ne nic, ne žádný pozadí, co bych tam eventuálně pod tím tady měl.
Takže do té prázdné vrstvy si musíme dát jeden efekt, ten se jmenuje Swirl. Dáme tady ten maximum swirl. Jak už jsem říkal, když jsem udělal tutoriál na prázdnou vrstvu, kde si můžete vytvořit třeba nějakou barevnou korekci, tak jsem ukazoval, že musíte vždycky ten efekt, když jste ho tam dali, posunout před to kompozit a ono se vám to teďka krásně prolne nebo udělá to, co má. To znamená, že se to všechno aplikuje na ty vrstvy pod tím. Tak. Teď víte, že už to je nějakým způsobem. Se tam něco změnilo, ale nic se nehejbe. Nebo nemělo by se nic hýbat. Takže my musíme dát animate. Najdeme zase na začátek, nebo na, jo, musíme na začátek teďka. Tady pomocí toho čtverečku se posuneme úplně doleva. Čímž ten efekt, jako kdyby teďka zatím vymažem, nebo posuneme tu jeho deformaci doleva. Teď najdeme. Zase si musíme podívat. Najdeme. Trošku si zvětšíme tu časovou osu takhle. Uděláme takový detail. Jo, najdeme zhruba, nevím, do půlky, jo, budeme potřebovat, protože tam budou samozřejmě dva texty a zhruba v půlce se nám to musí přeměnit, takže dejme tomu, dejte to do půlky a přejeďte tím čtverečkem takhle zleva doprava. Můžeme dát křížek. Teď vlastně vidíte. Tak. Tady vlastně vidíte, že se nám to takhle přemění. No a my teďka potřebujeme tam na ten další text, ten druhý. Nejde to teďka tak, že bychom zduplikovali tyhle ty dvě vrstvy a jenom tam přepsali text, protože když to zduplikujeme, přepíšem text, tak tady to zase, tady jsou duplikáty na základě toho, že když něco zduplikovaného přeměníte, tak se to právě, že dá se říct, prolne na všech těch ostatních, jo, z čeho jste předtím duplikovali. Takže, ale aby jsme nemuseli všechno dělat znovu a zachovali proporce, nebo zachovali proporce nastavení třeba toho track motion, nechali si tady ty módy, tak my si to teďka klidně můžeme zduplikovat celý ty dvě videovrstvy s těma textama, takže nejdřív první, takže dáme duplicate track, posuneme si to pod ty první, teď musíme zduplikovat i tu druhou, takže zase duplicate a vidíte, já si to teďka trošku tady roztáhnu, ať je to vidět. A tu zduplikovanou zase musím dát teďka pod tu. Jo. To doufám, že chápete, proč jsem to teďka musel dávat pod to. Jo. Tohle jsou ty původní, tohle jsou ty jako kdyby duplikáty. No a v těch duplikátech vy tady teďka ty texty musíte smazat. A musíme to udělat teďka manuálně tak, že najedeme do ten první text, dáme copy do těch duplikovaný první videostopy, tady dáme paste. Tady se nás to zeptá, že chceme buď vytvořit copy, nebo právě tu referenci, nebo to je vlastně prostě reference, to znamená, že když tam něco změníme, tak se to prolne i v těch ostatních. My chceme vyloženě copy, aby se tam nic nezměnilo, takže kopie, to samý s druhým textem, takže nebo respektive původně s tím prvním, ale je to druhý text. Takže zase copy. Tady paste. OK. Tak. Teď vidíte, že když mi tady teďka něco změníme. Napíš, já jsem to měl jenom takhle, já jsem to upravil jednoduše. CZ tutor. Tak. Tady vidíte, máme už ten text úplně jiný. Tak. Jo. Tak a teď my potřebujeme tady přeměnit ty texty. Takže si musíme najet, já si to tady trošku jenom upravím velikostně, abych na všechno tak nějak zhruba viděl. Tak.
Takže si najdeme do místa, kde se nám to takhle přeroluje a vůbec není vidět žádný text už. Takže v tomhle místě to mám já. Takže tady ty původní první texty si taky zkrátím do toho místa, nebo kousek za to můžu. A naopak si sem přesunu ty druhý. Takhle, jak to udělit to, jak to dělám já. A teď si pomocí těchto nástrojů, to už musíte znát, takhle s ní vlastně upravíme opacitu. Tak, čímž tady vlastně takhle přeměníme úplně jednoduše ty texty. Vidíte, tady by měl být CZ Tutorials. A tady bude. Tady to je ještě vidět, takže tady musíme dát ten tu opacitu těch prvních textů trošku víc. Nebo naopak rychlejš teda. Ne, blbost, mám to tady blbě načasovaný totiž, takže jo, ještě si to takhle zvětším, ať já to taky vidím. Takhle se na to podíváme. Tak. Podíváme se, jak to vypadá. Co to mám za chybu. Jo, ono vlastně klidně to můžeme. Udělám to úplně zbytečně složitě, můžu to jenom zkrátit ještě víc. Ty první texty. A měl by být teoretický klid. Jo, ještě bych to klidně mohl zkrátit. Takže takhle. Jo. Tady tyhle tam víc posunu. Dopředu, aby tam nevznikl nějaký průhledný. Jo, vidíte, že tady je vlastně ta doba, kdy se mi to přeměňuje. Kdy tady je skoro jako kdyby prázdno, takže tady klidně můžu ty druhý texty posunout víc. Na začátek. Tak. Tady mám přeměnění textu. Už tady mám druhý, teď jenom zbývá přeměnit tu barvu. Takže si najedeme do toho, u toho druhého textu. Do toho dalšího druhého textu. Jako kdyby co je nad tím prvním. Ten, ve kterým máme ten, ty efekty dva, tu záři a Gaussian Blur. Který tady zrovna není. Já jsem tam vlastně ještě nedal Gaussian Blur, takže to se omlouvám. Měl by tam být Gaussian Blur, ono to dodá trošku lepší vzhled, takže si najedeme nahoru. Gaussian Blur dáme tam. Dáme ho nejdřív tady na, i na ty první texty. A dejte si tam zhruba jenom nějakých 0,50. Tak, teď to dáme i semka, takže jo, já jsem dodal zase na tu, já jsem dodal na špatný text, takže takhle Gaussian Blur. Musíme jako kdyby na ty horní texty dát, takže i sem, tak semka, Gaussian Blur. Tak, ono to má teďka daleko lepší vzhled, když se podíváme. Jo, má to takový více rozmazanější, není to úplně takový, dá se říct, prázdný, jo, ten, ta záře. Tak, teď si tam teda musíme u toho druhého změnit tu barvu té záře, takže tady dáme glow akorát. Dáme si tam třeba tu zelenou, aby to bylo vidět. Teď když se podíváme, jak to bude vypadat. Tady je ten modrý a tady by se nám to mělo začít měnit v zelenou. Jo? Takže tohle je úplně to nejzákladnější, to, co po mně bylo žádaný. Pak je tady spousta teda věcí, které můžete použít, jak jsem ukázal v tom media generátoru. Tohle všechno se dá naanimovat, stačí si, dejme tomu, tady hodit něco. Akorát já tady mám daný nějaký efekt. A to udělám jinak trošku teďka. Vytvořím si novou videovrstvu. Tak. Jo. Tady všechny tyhle ty efekty si můžete naanimovat sami. To znamená, jak jsem to ukazoval, dáte animate. Na začátek, na konec.
Tak a už se vám to takhle hýbe. Tady si vlastně upravíte zase všecko, co můžete. Upravíte si barvy. Jo, takhle máte prostě úplně rychlý, pohyblivý pozadí. Tak, ale to asi ukážu, možná udělám ještě nějaký intro, já nevím. Jak jsem už některým psal, já v tom zase nějak nevynikám ve Vegasu. Já tady s takovým hal efektem a dělám teďka vlastně snad po 2 rokách. Takže doufám, že jsem splnil ten účel, který byl po mně žádaný. Vidíte, že ten. Jo, takže klidně si můžete tady ještě v tom swirl efektu, jo, v té prázdné vrstvě ty klíčové snímky posunout kousek. Kousek dál, aby to nejelo úplně od začátku. Takže třeba takhle. Aby tam byl chviličku vidět i ten první text. Aby se ho někdo stihl přečíst. Jo, tady už je to zase načasovaný, tím pádem musíte zase vším prostě hejbnout, jo. Takže takhle to musíte všecko třeba roztáhnout, posunout, zase upravit, jo, podle toho času. Tak. Jo, takže tohle je takový jednoduchoučký úplně intro, který se dá ve Vegas udělá. Doufám, že se vám to líbilo. A to je asi pro dnešek všecko.